Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomky Němec. Pan Tomky Němec je fotograf, ale ne ledasjaký fotograf. Teďko zrovna má výstavu fotografií Václava Havla. Fotografií, které jste dělal vy. Ano. A vy jste fotografoval Václava Havla jak dlouho? Zhruba, v jakým časovým rozměru? 89 až 92 do rozpadu federace a potom od roku 97 do roku 2003, když odcházel z úřadu. My tady máme ty fotografie a některé jsou slavný už. A teďko tohle třeba... Teďko je ta výstava a ještě vydáváte tady tu knihu, že jo? Krásnou. To je krásná. No a teďko by mě zajímalo, jestli byste mohl vždycky jenom stručně, tohle je v jeho bytě, kde bydlel tehdy, že jo? Přesně tak, je to 29. prosince 89. To je 29. prosince 89. To byl zvolený prezidentem poprvé ještě Československé sociální. Tahle je známá, tahle fotografie. To je z Portugalska. To je Portugalsko. To byl zaskočený mořskou vlnou. Ano, zaskočený mořem trošku. Tohle je přepadovka Ruzině, kde byl ve vyšetřovací vazbě svého času, ale je to v roce 90. Jo, to je v roce 90. No jo, to už tam koukali, když mu otvírali. Jo. No jo. Tam byly furt ty samý ještě, že jo. Tam byly ty samý. No. On to měl rád, to byla taková vždycky přepadovka, že jo. Tady jo. Mi zastavte, jo. Jo, jo, jo. No, no, no. Takže se tam byl podívat na starý známý, no. Tady se kouká sám na sebe. Jo, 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 to tak občas dělal. No. Ano. Tak dál. Tohle je z volby. To je z volby prezidenta, ano, ano. Když už to měl za sebou. Když to měl za sebou. Tohle je krásný. Jo, to se díval, to přišel první nebo druhý den po volbě na hrad, tak koukal, co mu tam Husák zanechal. Takhle si to prohlížel. Takhle si to prohlížel, no. Jo. No. Tohle je první setkání s Dalajlámou v Lánech. Pojďme rychle pryč. A tohle je Jan Pavel II. Jan Pavel II. Taky rychle pryč. Jo, jo, jo. Tohle už je dobrý. To je dobrý, no. To je typické. A to je kde? To je v Lánech po ránu. V Lánech po ránu. No, předtím krásný. Byl takový hezký večírek. Tak... Aha. Jo, co je tohle? No, to jsme se stavovali někde v restauraci a zrovna probíhala svatba, tak si pan prezident zatančil. Jo, tam probíhala svatba, no. Tak ho vzali do kola, jo? Tak, tak. Tohle bychom mohli taky dál, ne? Proč? No, pak tohle je vládní politika dneska. Tak to... Tohle to je na zámečku? Ne, to na Hrádečku. Na Hrádečku to Olga byla taková, že ho moc neviděla, tak... Aha. Tak byla taková smutná. To je krásný. Portrét. Kolik jich máte tak dohromady těch fotografií? Jako myslíte opravdu, kolik jsem nafotil filmů, políček a teda? No kolik, no, políček jako. Tak asi tak 67 tisíc jsme prošli do té knihy. 67 tisíc. A nějaký drobný jsme prošli s kolegou Michalem Hladíkem a Honzou Zachariášem. A v té knize je... To nevadí. Tadle je z kavárny prostě kafe, tam já chodím a já se povaluju často a jo, tu knížku tak, to je taky, inventář, no. No. Takže, a on je takový hodně černý, tak to nevadí. Když jo, že to nemůže, no. Že to jako nezaprasí. A tady jich asi 260. Tady jich 260. No ale tak, jak byste se k tomu dostal, že jste tam mohl fotit vůbec? Ve správnou dobu na správném místě, no. A to bylo kdykde? Začalo 17. listopadem, jestli se tak nějak jako dobře pamatuju na Národní, no. No. A vy jste byl 17. listopadu na Václaváku, u Melantrichu někde? Na Národní jsem byl, no. Na Národní. No. A potom jsem nějak vznikla studentská agentura Radost na FAMU. Aha, jo, jo, jo. A v prosinci někoho napadlo, že by bylo fajn fotit tu inauguraci. Tak jsem se o to přihlásil a z jednoho dne byl týden a z týdne měsíc a pak už jsem to. No a vy jste předtím fotografoval? Jo, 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 já jsem předtím fotil asi od roku 82 tak hodně jako vážně. No, no ale vážně jako pro nějaký časopis nebo jenom no, jako tehdy, vaše? No tehdy to moc nešlo. Nešlo. Nešlo, no. Já jsem se právě snažil kamarádit s některýma lidma, ne teda s ním, ale s těma mladšíma, radikálnějšíma, tak to moc nešlo. Ale byl jsem 2 roky na FAMU a tu jsem nějak musel přerušit. Jo, co vám do toho vlítlo? Nějaká demonstrace. Jo. No, čili vy jste vlastně od toho Václaváku byl v jeho přítomnosti? Ne, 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 až v prosinci. Opravdu ten, tím to začalo jako a bylo to takový zvláštní, protože já jsem si ho samozřejmě velmi vážil, ale měl jsem z něho až takový extrémní respekt, takže pro fotografa
to není úplně ideální, protože jsem se nemohl psychicky ani fyzicky přiblížit. Jsem se na něj díval jako no, tak jako. Že byl to pro vás příliš silný. Ale pak jsme si na sebe snad zvykli, no. To je s Olgou ve Švédsku, to měl poprvé v životě na sobě frak. Nevšel na večeři s králem Gustafsonem, tuším. Aha, jo. No a vy jste pak teda byl branej na ty cesty jako oficiální fotograf. Jo. Já jsem od září 90 musel být zaměstnaný oficiálně, do té doby jsem tam docházel na ten hrad a to bylo takový fajn období. To je fotografie naposledy na Slovensku před rozpadem federace. Aha. 1992 v červenci. No a vy jste se vždycky držel toho, že jste jaksi fotil tu situaci, anebo jste mu mohl říct, tohle krásný, jako aby vám zapózoval nebo něco takového, nebo... Já to nedělám. Já jenom, když je to k rozhovoru, tak ty lidi nějakým způsobem se snažím ovlivnit, ale tohle jsou všechno vlastně živý věci. Vy jste někde říkal, že jste byl v Hollywoodu a že jste tam byl na party, a jako že jste tam nafotil jenom záznam toho času, že jste měl takový dojem. Tam jsem nevyfotil nic dobrýho, ale byli tam zajímaví vaši kolegové herci. Mí kolegové. No tak herci, že jo, vy jste všude stejný. Jo, my jsme kolegové, no. Stallone a Schwarzenegger a... Kolegové, no. Poatie a tak. A Nicholson tam byl a měl růžový brýle, ten byl výborný. A nemusíte vyjmenovávat všechny kolegy, jasně, no. Jasně. Tohle je taková už pozdní fotografie, to už nebyl prezident, to je... A to je s Jirousem, s Martinem Ivanem Jirousem a Gorem. Jsou takový seniori, ano. Ano. Václav Havel je náš. To je z roku 90 z revoluce fotografie. No to je krásná. A v té knižce to je taky tohle. Taky to tam je. Jo, to je fajn. Všecko. Tohle je výborný. To čekají diplomati na to, aby mu poblahopřáli k jeho zvolení do úřadu. No a od té doby teda nemáte chuť fotit zase prezidenta? No... Jsem si myslel, že mi tu otázku položíte. Ne, tak já se ptám, jste na to specialista, krásná kniha, že jo? Jo. Ještě bych chtěl říct, že bude křest v Doxu, takové, a to bude 24. listopadu od 5 hodin, tak kdo bude chtít, tak může přijít si tam nechat podepsat tu knihu v rámci výstavy. A prezidenta bych fotil, kdyby nějaký byl. Vy nevíte, že máme? A je dost jako fotogenický. Jako ten budoucí, jo. Ne, ten, co máme teď. Jo, tenhle ten. Ne, toho fotí někdo jiný. Už. Toho fotí někdo jiný. A vy si to nějak rozdělujete jako fotografové, nebo ne? Já nevím, jak jako, to funguje, ale... Kdo k tomu, jak přijde? Tak k tomu, kdo přijde, no. A nebo Ovčáčka fotit by šlo. Já jsem tady k tomu... Co? No ten za to nemůže. Já ne, vím, že ne. Marek za to nemůže, ne. No, ne, ale tak jako, že jo, když už... to bych asi nechtěl tohle pana prezidenta fotit. Ne, ale vy, když už máte tuhle jaksi zkušenost, tak se dá předpokládat, že se umíte chovat v tom prostředí, máte jistou rutinu, profesi v tom, abyste tam nespůsobil nějaký to, tak by bylo žádoucí, ne, kdybyste někoho fotil. To jo, já jsem chtěl fotit Karla Schwarzenberga. To nebudete fotit. To jsem fotil celou kampaň. Tak můžete ho fotit u něj na zahradě. Přesně tak. No, ale v úřadě, no tak v úřadě... To máte zatím jenom Havla, to se teda, nebo myslíte, že budoucího budete fotit? Myslím, že ne. Já myslím taky, že ne. A nějakého politika, že byste si vybral? Už nechci, děkuji. Nechcete? Ne. A co teda teď fotíte? Různě. Teď si dělám takový cyklus, se jmenuje Prahou, na to chodím. Vrátil jste se k městu. Na ulici jsem se vrátil, no. Teď máte výstavu a ještě plánujete nějakou výstavu, nebo? No, tak to já ještě nevím do budoucna, ale možná udělám tu knížku o tom Karlovi Schwarzenbergovi. Jo. No jo, to jsem fotil dlouho. Nebo no, když samozřejmě dneska už je to historie, ale ona je to docela půvabná historie, tak když se na to člověk kouká, tak se mu to hned vybaví. Pro ty, co to zažili, si myslím, že to má ohromnou cenu. A byl tam někdy někdo z těch politiků, kdo vám jak si to nedovolil, nebo zakázal, nebo řekl, že si to nepřeje, nebo? To já myslím, že to spíš dělají podržtašky. To jsou lidi, kteří jsou kolem toho prezidenta. Myslíte takový jako třeba... Ty důležitý, no. Tak to. No. Si hrajou na důležitý. Ale já musím říct, že v tom období prvních 3 let, tak to byly všechno bezvadní lidi, že jo? Ty přišli z té ulice totiž a zase se na ní vrátili, no. No jo, tak to víte, ale takový jako převraty systému se dějou jednou za čas. Už aby. Pozor, no záleží, kam se to převrací. A to máte pravdu. No, když jsme teď tady, tak ten převrat by byl jenom zpátky. Tam, co už jsme byli. Vidíte, já jsem optimista. No, ale na druhou stranu, třeba modelky jste nefotil nikdy? Modelky jsem nefotil. A proč ne?
Já bych ve volných chvílích asi je fotil. Já na to nemám odvahu. Ne? Ne. Jakou odvahu? Já se jich trošku bojím. No, tak já vám můžu dělat podrštašku. No ale vy taky fotíte. Ne, já nebudu. Já budu říkat, pan Tomky, Němec by vás rád vyblejsknul. Jo, a vy byste tak... Ale záleží samozřejmě na mě, jestli vás doporučím. Svlíkněte se, já se na to podívám. No a vy pak vyblejsknete a řeknu, pan Tomky, Němec byl spokojený a jestli budeme fotit příště, záleží na... No, určitě. Vy budete z obliga a já budu šťastná podrštaška. Tak to zkusíme. Jo? Jo. Tak to rozjedem, ne? Bezva. Tomky Němec! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno. Těším se s vámi za týden na shledanou buď tady divadle Archa nebo u televizních obrazovek. A teď má pro vás ještě paní Iva Janžurová malý dárek a sama ho také uvede. Prosím, paní Ivo. Ano.